semana que nos vamos también allá. Sotra la vacuncia dura y ya nos vamos. A otro lado se nos echa la música. Pokud je láka, naše stařenka řekl nikde nechoď, zpívaní dobrodně neumí, muzikant žádný nebyl, tak tam nechoď. A naši stařeček říkávali tatíčkovi, muzikantem nebudeš, protože muzikant, co vyhraje, propije. No, tak to kdysi platí, ale představte si, že Ratiškovice...